Příjemné sobotní fotbalové odpoledne ze stadionu Kvapilova, kde se společně budeme zaměřovat na zápas. A dnes tedy posílá do branky Macíka, nad ním čtyři obránci, zleva Strik, na stoperech Cahel a Bednár, zprava Slavíček, v defenzivní záloze Jalovičor, zleva Mouzis, ve středu pole Pospíšil s kapitánskou páskou a Kevin Huňa, zprava Vojtěch Křišťál a na hrotu Ikugar. Tedy rozestavení. Daniel Karl, nad ním čtyři obránci, Matouš Varačka, Pavel Novák, Mamadou Kone a Petr Plachý. Poté dva záložníci, Jiří Kateřiňák, Ondřej Bláha, před nimi Aleš Nešický. No a hlavní útočné trio bude dnes Jiří Šplíchal, Jakub Barac a Daniel Hajs. Pět ve vápně Rušno před Matoušem Macíkem a centrovaný míč míří do stejných míst. Teď už je lépe prodloužený. Velká šance. Tady máme ještě jednou opakovačku. Macík to stihl, určitě to stihl ještě před jedné strany hřiště na druhou a vypadá to, že úvodní minutky na svém novém postu zvládá Barác, centr do vápna! 1-0 pro Táborsko! Hřišti ještě sklepl dozadu na Barace a následovala tam ten centr, který si nejlépe našel, stále jsem nebyl schopný identifikovat střelce. A točení těžiště hry do strany levé, Plachý bude mít práci, krásné zpracování, kterým se dostává do zajímavé příležitosti a vysouvá do ní také Daniela Hajse, který neproměňuje. Výborné přenesení hry od kapitána a následně tenhle balon do velké šance od Plachého, který viděl periferně Daniela. Nikdo ho nedokázal nasměrovat směrem k bráně. Ale se nejednalo o offside. Je to dlouhá střela, Macík, ještě Macík na podruhé! No tak Macík si zadělal na problémy, které ale... No, tohle by si hodně vyčítal. Už tak je ta jeho situace v Olomouci velmi složitá a opravdu z růžku to ještě vytáhl, krásná rána Nešického. Macík ji nejdřív stlumil a pak ještě musel zasahovat na podruhé, protože míč by... Sobotního odpoledne a u fotbalu na Sporty TV zase nikdy naslyšenou.